Jo, complete game, skvělý výkon, velký win, ale hlavně jako bylo to takový jako by docela problematická druhá směna a můžu ti říct, že já bych byl hrát dlouho a aby se pičel z tohle otřepal, to jsem ještě neviděl, tak nám řekni, co se ti odehrávalo v hlavě, jak jsi vlastně k tomu přistupoval, protože to bylo něco neskutečného. Tak vlastně v té druhé směně všechno, co jsem hodil, tak bylo od půlky stehen nahoru, takže pro většinu slušných pálkařů snadná kořist. Tak potom už jsem jakoby v podstatě rezignoval nějak extra na snahu, takhle nekoukal jsem se, kdo pálí, jenom jsem se snažil najít cestu, jak házet 2 až 3 nadhozy různý dolů, kolena, povedlo se.